Takhle začíná naše dnešní krkonošská 70. Venku -3, ale já myslím, že bude azuro. Jo, to má nějaký text. Tak poslední čajíčky pro Mirka. Tak on si tam dává nějaký podpůrný prostředek, tím pak mám stačit, ale... Dali jsme si vejce. Necháme ho změřit na startu. Je pravda, když na startu, aby jsme ještě tak... Pojedeme na start. Jen dodáš si ještě ty... Tak a vyrážíme do Špindlu na start. Boty si mi nehodil do té tačky, jo? Co? Boty běžkařský mám v té tačce. Tak jsme dorazili na parkoviště pod Hromovkou. Bafnem lyže a jdeme do Svaťáku na start. Vypadá to, že bude opravdu pěkně. Tak, máme asi 5 minut do startu. Tady je náš tým, tady se Mirek rozjíždí. A tamhle pojedeme nahoru za chvíli. Teď 8 hodin 10 Jsme najeli do startovní vlny. To je lokomotiva Nymburk. A za chvíličku startujeme. Tady. Palačské cedu. Tak jsme pod lanovkou na pláni. Jenda tadyhle dojíždí na vrchol. Jendo, jeď, kucí jsou asi kousek dál. A jdeme dál. Nevím, kde jsou, kurva. Krásný výhled na Krkonoše. Takhle vypadá ten had závodníků pod Lesní Boudou. Mirek je vlevo před 72. Teď jsme tady měli občerstvovačku. Byla tady laníčka. Tamhle zádu. Tak vyjíždíme z kontroly na Pražský Boudě. Uvědem Černou horu a jsme tady zpátky. Takhle to vypadá na občerstvovačce. Už jedeme dolů ze Světlý hory na Krautovky. Tak a začíná stoupání na Pardubický, tamhle je Fík. Tak Fíku, bezprostřední dojmy na Černý hoře. To jo, a je tady nádherně. Tady jsme si hrábli od Krausové přes Pardubický sem nahoru. Jedem, kucí. Tak teď nás čeká nádherný sjezdík na Pražskou, na Kolínskou a na Pražskou. Přede mnou jede Fík ve stopě, před ním Honza a tamhle vzadu Mirek. Božský pohled na Krkonoše. No a tohle to je to nejhezčí, co můžeme vidět dneska. Jo. Co vypadá jako 99. Já to mám otočený, víš, trošku. Já jsem si toho všiml až na trati. Tak jsme znova na Pražský. Tak jedem, jo, Lindo. 66. Tady je taky hezky takhle vidět. Tak jsme to odpíchli z Pražský. Jdem na zahrádky. Teď jede tamhle. Tady taky.
pomalu jedeme 70. Kluci jsou tady v tom balíku všichni. Přede mnou je Honza a jedeme do kotle. Nádherně. Tady máme poslední servisní stanici, Muleničky. Čovenčko. Já nefotím, já natáčím. Vím, no. Je nádherně, co? To je bomba. Tak tohle je nejvýživnější kousek na trati. Fík už tam jde. Někteří to jdou, někteří to jedou. Kluci už tadyhle čekají. A on zašel dopředu, ten je tamhle. Tak, jsme zase na pláni na občerstvovačce. V podstatě poslední. A teď pojedeme dolů. Ta struhadla. Je bomba počasí. Jo, nad Sjezdovkou, to jo, nad Sjezdovkou. No. Poslední kontrola. My musíme počkat na kluky. Ne. Tak vrčíme dolů. Kluci se rozdělit, ty už jsou s zatačkou. Vince je za mnou. Tamhle jsme byli nahoře na flízovkách. Tak takhle jedem. Blížíme se k poslednímu stoupáku. Jeď! Brusli! Mirek nechce bruslit, kluci tam nebruslej. Tak Honza s Mirkem se poprali s posledním stoupáníčkem. A teď už to nakulíme do cíle. Tak, teď nás čekají ty sračky po té turistické. Sjezd do cíle. Co tady děláš, Míro? Já už taky ne. Tak. Fík už jede. Mirek tam leží. Fíku tady. Počkej, Fíku, já ještě vemu Mirka. Mirku, jdeš do cíle? Jo, to je pátej, no. Jedem do cíle. Hurá! Tak jsme projeli cílem. Tady už musíme sundat lyže. Dneska to byla bomba. Říkal Mirek 5:38. Úplně super čas. Tak. Máme zabalíno. Jak si střídal ten stříl s sluníčkem, já jsem vždycky to předu. Jo, jasně, no. Jdeme na nějaký gulášek. Ne. Jo, jdem. A mám papíry, jo, můžu. Když jsi to nějaký Tak. Tady si dáme gulášek. A jedeme domů. Tak, veterány. Vyhrál opět Spartak Police nadmetují. Jiří Fulka, Jiří Beran, Václav Hornik a Josef Metelka zajeli čas 1:18:34. Probíhá vyhlášení vítězů. Praha 1:28:38. Ještě dojíždějí. Složení Václav Cejnar, Hinek, Matějec,
Pavla Havlová, Petra Havlová a Jan Matějec.